To je Lucka. Lucko, já bych potřeboval, jestli bys mi nevytáhl tady z kapsy něco. Můj nástroj. Že já, jak tady mám tady tohleto? Vidíš ho tam? Dej to. Co? Lucko! Neříkej, že ho nevytáhneš. A je to venku. To je ono, no. Tak to je, prosím vás, můj takový speciální hudební nástroj. Počkej, musíme se prohodit. Já jsem jim slíbil, že se nebudou dívat na můj zadek. Neboj, nespadneš. Ježiš, neboj se. Podívejte náš 1500 kg. To zvládnu. Nesměli se moc hýbat, to je pravda. Jenom trošku, jenom. To je dobré. Tak. Prosím to. Tvoje ségra, jo? Když to přijeli z Karviné, ty už si na 5. koncertě. Tak proto tady stojí. Proto jsme taková ochotná. Prosím tě, víš, jak mi to máš podržet tím pádem? Ukaž mi to. Výborně. Dobrý. Tak. Vidíte nás tady vzadu? Lucka se chytá. Čau, jsem tady taky. Kdybyste mě neviděli, tak jsem tam na obrazovce, jo? Ví poslední sloky, zase prasknou stromy, střetá se, co se bylo, zmizí záchranný člověk a pro mě jen nezbylo křídla. Když se sází, že další fází je pád. Křídla, mít smídla a hrát. Když se sází, že další fází je pád. Říkám, že jsi byla na 5 koncertech, tak co mi to teďka smíš dopusit? Jsi nedávala pozor asi. Teďka bude zpívat Jarek Nohavica. Tak skromný bez protestu, skončí pod hodinu, a nikam nepustýchá, že na mě zbylo křídla, nic míla a krát. Když se vsází, že další fází je pád. Křídla, nic míla a krát. Když se vsází, že další fází je pád. Tak pojď, Lucko. A co budeme teď? Počkej, mi říká, prosím tě, zůstaneme dneska dole, jo? Nezůstaneme dole, jedeme nahoru, pojď. Víš, jsme na 5 koncertech, ty se třeseš teď.
nic míla. Když jsou v září, můžeš se mě chytnout. Chytni se mě, Romano. Dobrý kluci, jak je to dolů, jo? Nic míla. Když se vsází, že další tváří je pán. A teď ví. A křídla i chvíla. Když se vsází, že další tváří je pán. Chceš nechat ten nástroj? Ukaž mi, jestli hraje, to vyzkoušej. Lucka! Však vidět, že si odnes. Lucka!